Dobrý den, dneska to bude historie olomoucké čtvrti Hejčín. První zprávy o Hejčíně zahají do roku 1078, kdy byl olomouckým knížetem Otoun darován nově založenému klášteru Hradisku. Tomu patřil až do zrušení kláštera roku 1784. Po roce 1918, tedy v roce 1919, se Hejčín stal městskou čtvrtí Olomouce. Nelze opomenout ani kostel svatého Cyrila a Metoděje, který byl vybudován architektem Ladislavem Skřivánkem v roce 1925. O dva roky později byly také vysvěceny zvony, bylo jich 9, jenže 8 z nich byly za druhé světové války zrekvírovány. Nové 3 byly posvěceny a zavěšeny v roce 1994. Jsou zasvěcené Nejsvětější Trojici a hlavně po patronech kostela, tedy svatému Cyrilovi a Metodějovi. Jo, ještě na věži visí další zvon, a to Panna a Marie. A ještě již zmiňovaný čtvrtý zvon, ten původní. No a doufám, že hejčínské zvony zní parádně. Jestli někdy navštívím Hejčín, tak se nechám překvapit. Třeba někdy v nedělním poledni. Přeji hezký zbytek dne. Naschledanou.